atrakce. Agas, ale zpátky, jo, pojď. Bude malé cudy. Udělej bucku lulom, šup. Tak. Bucku lulum, jo? No, to je hajnky. Vlastně hajnky, bucku lulom a lehni. To je po každé jinak. Bucku lulom je tulit. Hajnky je lehnout na postel, že si může lehnout jakkoliv chce, a lehně krásně je na zkoušky. To je dobré. Jak jde buď kulum, ups. Hej, kulum. Tam ještě se nekulal. Počkej, jestli to jde. Egi, pojď tady. Tady, pojď. Egi, pojď dolů. Co má kula? Agas, pojď dolů. On nedělá hovno, že? Jo. Já myslím, že jako dělá jako tak hovno, ale nekadí. Kadí, ne? Jo, kadí. Určitě. No. Jo, kadí. Tak to bude teď hnedka kadí. Jo, kadí. Ano, tak, dobrý. Konec randy v Čechách. Tušíš, že něco udělá, ne? Tak. To se na to nerozpánou přesně.